Máme tady Electrovizard Challenge, dneska si nezahrajeme, ale dneska si o ní pokecáme, ukážeme si věci o ní a mluvím jako naprostý schizofrenik, no to nevadí. Jdeme radši na video. Zdravím všechny, moje jméno je OG, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na Electro, je počkat sluchátka, to by bez toho nebylo ono. A tentokrát se podíváme na Electrovizard Challenge, jak jste si mohli všimnout z miniatury, z názvu a vlastně i ze všeho ostatního. Nebudu vám tady nic tajit. Dal jsem teda 12 výher s úžasným deckem od Krištofa, tímto tě chci Krištofe pozdravit, protože takhle jsem si jako hrál Royalko, teď jako vůbec mě nějak nenapadlo, že už může ta Electrovizard Challenge běžet, opravdu mě to nenapadlo. Takhle si hraju a napíše mi na Messengeru a jako pochlubí se fotkou, že dal 12 výher a 0 proher vlastně v Electrovizard Challenge. Tak si takhle vezmu, projedu a říkám, ty dobrý, jak jsi to udělal deck, tak mi poslal deck, jak, říkám, tak to taky zkusím. Tak jsem to zkusil dvakrát, poprvé samozřejmě se vstupem zadarmo a podruhý za vstupem za 100 gemů, ale vůbec to nevadí, protože jak vidíte, tak se to podařilo. Takže když se tady podíváme, tak jsem měl teda poprvé 8 výher, což mě naštvalo. A tak jsem si za nějakou chvíli řekl, sakra, to musím zkusit ještě znova, tak jsem to zkusil ještě jednou. Nějak mi poradil nějaký tipy a takhle koukal na mě a radil mi. A nakonec jsem teda dal 12 výher a jednu prohru, což je úžasný skóre, jak vidíte, tak mám nejvyšší výhru. A údajně by tam měl být garantovaný Electrovizard. Otevřeme si to za chvilku, ještě se podíváme na nějaký, tady čestky otevírat bohužel nebudu, to mám na další videjko, to se můžete těšit. Ale podíváme se, jak se mi vůbec dařilo, jak vidíte, máme tady samý, máme tady Electrovizardovou hlavičku v takovým blbom, prostě jako že jsem hrál ten challenge. A jak vidíte, jsou tady samý výhry, kromě dole, tady můžete vidět jednu prohru. To jsem prohrál proti jednomu Rusákovi. Podíváme se na tenhle replay, abyste i vy viděli, co tomu deku chybí. S tím, že ten deck můžete teďka vidět, s jakým jsem to teda hrál, můžete ho taky zkusit, ale obávám se, že vy, když tohle video vidíte, tak už zase Electrovizard Challenge je dávno pryč, ale tak pochlubit se můžu, že jo. Tak, hodil jsem mu tam, ze začátku jsem měl blbý karty, tak jsem mu tam hodil Goblin Barrel s tím, že on mi to vylogoval. A poslal teda Furnace, s tím, že zase jsem neměl co hrát, tak jsem tam teda hodil Skeleton Armu, což byla pochopitelně kravina, ale lepší než čekat s elixírem. Tak jsem tam pak hodil Fireballku na tu jeho Furnace, s tím, že samozřejmě ještě nějaký život na té Furnace zbyl. On poslal Mega Miniona, potom si připravoval jeho obrovský push, což taky udělal, protože poslal Elite Barbariany a Hogridera a jak vidíte, tak ten push jsem prostě nedokázal v jednu chvíli vůbec zastavit, samozřejmě podařilo se mi ho zastavit s necelýma 1500 HP a ubral mi opravdu hrozně moc. Jak vidíte, momentálně má elixírovou výhodu a ještě mi rozdrtil towerku a zničil úplně všechny trupy, co mu přišly do cesty. Takže opravdu veliký problém, Rusák se mi tady už celou dobu vysmíval, pochopitelně. A když to takhle přetočím, tak se to tady furt nějak tak točilo, furt jsem to zkoušel, furt by to nějak tak nešlo. Až nakonec zase udělal ten svůj silný push a pak už jsem věděl, že co já tady můžu dělat, že jo. Tady už jsem přesně, v tenhle moment už jsem věděl, že s tím nic neudělám, tak jsem mu to prostě nechal, ať si tu výhru užije. S tím, že tohle byla jediná prohra. Opravdu tady, bohužel tomuhle jsem se nedokázal ubránit, ale jinak by to mohlo být i 12-0, co se týče těch výher. Pro změnu se tady podíváme na nějakou zajímavou bitvu, protože já tady mám jednu, kterou vám prostě musím za každou cenu ukázat, ano. Protože tady jel týpek Graveyard Freeze Electrovizard deck a to je opravdu, samozřejmě s takovýmhle deckem jsem nemohl mít žádnou zkušenost, takže se podívejte, jak se mi v tomhle tom dařilo. Jak jste mohli vidět, jak můžete tušit a jak vám taky chytřejším dojde, tak jsem samozřejmě tuhle tu bitvu dohrál a vyhrál, ale podíváme se, jak se celou dobu dařilo. S tím, že jakmile, já jsem měl samozřejmě Fireballku a jakmile jsem ji měl v tom rychlém menu, jakmile jsem ji mohl vystřelit a viděl jsem, že oponent vlastně poslal Electrovizarda, tak jsem ho okamžitě sestřelil, protože Electrovizard to je strašně špatná věc a jakmile máte možnost ho zabít, tak ho prostě zabijte. Tak, tady můžete vidět, poslal Graveyard Mega Miniona a dokonce mi tady freeznul Minion hordu, na kterou jsem mu tam hodil. A jak vidíte, towerka šla dolů na 1462 HP s tím, že mu tam ještě chvilinku Mega Minion něco dělal. Já jsem mu tam teda odhodlaně hodil Goblin Barrel na druhou stranu Minera, protože jsem čekal a ještě Skeletona, nebo chtěl jsem si jít prostě na dvě strany a řeknout si, že jako jo, to vyhraju.
A jak vidíte, tak tam položil Electrovizarda a vy si možná říkáte, že hacker, pokud nevíte nějak tak nic o Electrovizardovi, tak když položíte Electrovizarda, tak on má kolem sebe takový políčko a jakmile ho položíte, tak kolem něj se jakože blesky udělají. Prostě jakmile spawnete Electrovizarda, tak snad políčko nebo dvě od něj se udělá zep. Takže mi zepnul vlastně tu skeleton armu a ještě si poslal Electrovizarda. Tak, tady už jsem věděl, že co už chce dělat, tak jsem mu tam dal Inferno. Potom jsem si připravil minion hordu, kterou jsem mu tam taky poslal, ale samozřejmě věděl jsem, že mi to freezne a říkal jsem si, co já mám dělat, mám mu tam házet fireballku, co mám dělat, prostě jsem mu to nechal. Nechal jsem mu zase vzít tu towerku, já jsem takový, že bych to všechno nechal. A jo, 1-0, tady už jsem opravdu byl naštvaný, už jsem si říkal, že to taky vzdám. Kdybych to vzdal, mohlo to celý dopadnout úplně jinak, možná bych ani netočil tohle video kvůli tomu. Jak vidíte, poslal Bowlera. A jestli, o, wow, to jsem hodně dobře freeznul, stopnul. Ale jak vidíte, tak jakmile se utká proti sobě Bowler a Electrovizard, tak 100% vyhraje Electrovizard. Pokud teda do Electrovizarda nebije towerka nebo něco takového, jo. Tak Bowler, než odhodí ten svůj shooter, tak Electrovizard ho freezne, nebo freezne, ho zepne prostě a pomalinku ho zabíjí. Takže když se tady ještě chvíli budem dívat, Bowler tomu Electrovizardovi neudělal vůbec nic s tím, že až potom towerka společně s Mega Minionem ho dozabili. Tak, tady už zase jsem věděl, co nějak tak chce dělat, ale furt jsem byl v obrovským mínusu, hrozně moc jsem ještě furt prohrával. Teďka jsem mu tam dal Skeleton Army s tím, že jsem čekal, že bude freeze, tak jsem měl chystanou i minion hordu, ale tu nakonec nebylo třeba poslat. Takže jsem takhle chvíli ještě koukal, čekal a pak jsem se rozhodl, že teda udělám ten svůj veliký push. Poslal jsem Minera, který tam všechno úžasně kantroval, až teda do této chvíle, ano. Potom Electrovizard ze zádu a takovýhle. Miner ještě vepředu bojoval, Lok jsem mu tam poslal na tom stone. Nestíhám ani komentovat. A bohužel, nebo bohužel, už jsem si myslel, že to prohraju, když na poslední chvíli Goblin Barrel to úplně celý zachránil společně s Fireballkou a jak vidíte, tak jsem dorovnal. S tím, že teďka už bych to rád jakože takhle zrychlil, protože už opravdu začíná to být dlouhý a jak můžete vidět, tak jsem to tady teda úplně dodrpkal, toho týpka jsem úplně dodělal, sám jsem nevěděl, co se tam v tu chvíli stalo, ale prostě Miner tam všechno kantroval, měl jsem tam Goblin Barrel, měl jsem tam pozůstatek Minion Hordy, a všechno to nakonec dozabilo tu towerku. Oba jsme byli vytřeštěni, oba wow. A prostě nakonec jsem to vyhrál. Ještě se podíváme na úplně finálovou bitvu a pak si teda otevřeme tu čestku z toho. S tím, že ještě jsem zapomněl dodat, jak jsem měl tu první Electrovizard challenge s těma osmi výhrama, tak jsem si říkal, jak je to naprd, ještě jsem si psal s Petráčkem, tak jsem, protože on se mi pochlubil, že dal 7 výher, já jsem se mu pochlubil, že jsem dal 8 výher, už jsem tam nadával, jak to je hrozný ta Electrovizard challenge, když tu náhle jsem otevřel čestku a padla mi tam láva. Lávu už mám na dvojce, takže teďka ještě 3 lávy a můžu dát lávu na trojku, ale tak to opravdu v příštích letech, dámy a pánové. Takže byla legenda, tak teďka bude samozřejmě taky legenda, doufám teda, má být teda garantovaná. Jak vidíte zase Electrovizard, okamžitě jsem mu ho tam pozabil, protože je to nebezpečná karta. A zase, pár minionů vepředu jsem měl, s tím, že jsem chtěl hodit ještě Electrovizard, ale věděl jsem, že je hodně při elíku, hodil mi tam na to zep. S tím, že teďka, i když hodil zep, tak měl teďka furt dvou elíkovou výhodu. Já jsem teda hodně vedl na towerce, nebo hodně, o 800. Takže to teďka nějak tak zrychlím a tohle teda byla finálová bitva, při který jsem byl úplně, já nedělám si srandu lidi, já jsem ležel tamhle v posteli, nevím jestli je to vidět v záběru, ale tamhle jsem ležel a takhle jsem se klepal s tím mobilem, úplně jako, ježiš, já to vyhraju, to bude úžasný, tak prostě, takhle jsem se opravdu klepal. Bitva nějak tak pokračovala s tím, že tam bylo hodně dlouhý prodloužení, mám pocit, a on šel teda na dvě strany na jednou, což jsem nějak tak stihl, dokázal vyhrát a opravdu do minuty tady, myslím si, že do minuty už by ta bitva měla být u konce, já jsem se opravdu klepal jak nikdy, vám říkám, tady furt jsem tam házel Minera všechno a tady vidíte 50 hitpointů na towerce. Já jsem myslel, že to tam všechno, že jsem to tam všechno stihl, že už jsem myslel, že při minulý fireballce to dám, samozřejmě v tom stresu jsem vůbec nepočítal. Teďka tady měl obrovský push s tím, že jakmile by ten jeho malinkatej, kdybych tam nedal tu skeleton armu, tak je konec. On tady měl totiž ještě, jak vidíte, tam, tak tam je červený dole, červená devítka. Tak to měl Elite Barbariana tam dole a ten, kdyby došel na teorku, tak je úplný konec, kdyby si dal jednu ránu. To stejný Mega Minion, kdyby si dal ránu. Naštěstí jsem to stihl, poslal jsem Fireballku a byl to konec. A pro mě 12. výhra v Electrovizard Challenge. Tak, teď moment, na který všichni čekáte, moment, kvůli kterému jste klikli tohle video.
Na co tady furt tak čekám? To jako koukám, jak se tady rozbíjí towerka? Wow. To se to seklo, že jo? Halo? Royalko se mě rozhodlo trolit, zapneme si ho znova, mě to vůbec nevadí. S tím, že trošku mě mrzí, že tady ten úvodní screen Royalka vůbec nemění. Jak třeba máte v Clashku, tak tam je vánoční tematika, všechno. Tady s ním bohužel nic nedělají, jako není až tak moc co dělat, ale aspoň kdyby tomu Kingovi tam tomu nasadili čepičku vánoční, jo, takže. S tím, že Clan Česku taky plníme, o tom ještě taky bude videjko, takže takhle. A teď teda ten moment, 22 000 goldů, 11 000 karet, ne, já jsem tele, 1100 karet, ale i to je moc hezký. Bude tam hrozně moc epiků a hrozně moc rare karet a hrozně moc common karet, jdem teda na to. Electrovizard Challenge 12 výher, 22 000 goldů, jeden Barbarian Hut, díky, dvě Valkyrie, díky, 4 Hograidři, díky, 4 Inferna, díky, 6 Elixir Kolektorů, díky, 16 3 mušketýrek, ježiš, to se divně skloňuje, dobře, 19 minipack, a tyjo, už to jde do tvojího hoši, 20 Giantů, 183 Elite Barbarian, ty jsou dobrý, ty teďka sbírám. A už přichází epiky, Dark Prince, je Mega Minion, já se bojím, jestli tam vůbec bude. Dobrý, Tornado, 8 Tornád, 795 Mortarů a teď ten Electro Wizard, je to tam, odemkl jsem si ho, já jsem se na něj tak strašně těšil. Wow, wow, tohle, počkat, já si dovolte, abych si to vyskrýnoval, vyskrýnováno, toto je naprosto už, tyjo. Wow, já jsem z toho úplně hotovej, dámy a páni, 22 000 goldů, vyhrál jsem to. Tyjo, já hned něco upgradenu, já si tady upgradenu Zev prostě na tu jedenáctku, nebo jo, nebo ne, já nevím, ono to vůbec nic nepřidává, pane bože, to se ani nevyplatí to. No, já už to radši ukončím, než to tady všechno ještě podělám. Já vám moc děkuju, že jste dokoukali tohle video, pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste tam dát like, nebo musíte tam dát like, pokud u tohle videa bude aspoň 1000 lajků, tak budu very happy a budu točit další Royalka. A těším se na vás teda zase u dalšího videa, mějte se krásně, hrajte Electrovizard Challenge, když už nemáte možnost, mějte se hezky a čau.